přistoupíme k bodu číslo 4. Tímto bodem je rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva podle ustanovení zákona o obcích paragraf 72. Poslední odsouhlasené změny zastupitelů města v období 2010-2014 za výkon funkce byly odsouhlaseny zastupitelstvem města číslo 22 2014 se dne 17. února roku 2014 jsou v souladu s platnými předpisy. Budete k tomuto bodu diskutovat? Pravděpodobně nikoli, takže usnesení navržené zní. Usnesení číslo 4. Zastupitelstvo města souhlasí s poskytnutím měsíčních odměn v souladu s nařízením vlády číslo 459/2013 neuvolněným zastupitelům města za výkon funkce v následující výši. Člen rady 1910 korun, předseda výboru či komise 1560 korun, člen výboru či komise 1380 korun, člen zastupitelstva 660 korun, neuvolněný místostarosta 7799 korun. Souběhu funkce člena rady, předsedy výboru či komise, bude odměna za výkon funkce předsedy výboru či komise ve výši 75% z částky stanovené pro tyto funkce nařízením vlády číslo 459/2013 sbírky, to je 1170 Kč českých, s účinností 6. listopadu letošního roku. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Proti? Zdržel se. A jeden se zdržel, já jsem to viděl. Zdržel se jeden.